Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo a vítám vás u dnešního dílu, tentokrát opět ze série Technik Galacticraft. A co budeme dneska dělat? Minule jsme, myslím, teďka si úplně jsem z toho zblblej. Minule jsme byli, myslím, ve vesmíru a dodělávali jsme tam takovou tu zahradu, ten biodům. Ano, už si pamatuju. A radili jste mi, že vlastně já jsem dával bloky hlíny nad vodu a takhle to nefunguje, takže bych to musel dát do té vody, jak kdyby. Ale vymyslel jsem, že tam vlastně nebudu ani potřebovat vodu, takže udělám to potom tím způsobem, jak jsme si tady ukazovali před pár díly, takovou tu mašinku, která vlastně bere tu vodu z okolního vzduchu a ze všeho v okolí. Tak asi si říkáte, proč tady mám krávy. A to je to, co dneska budeme dělat. Op, pojď, pojď, kravko, šup, šup, šup. Potřebuju krávy, nebo ono je jedno krávy, já bych možná tam stačili prasata nebo něco podobného, ale proč nechci jít? Ahoj, tady hele, hele, co mám? A ty už jdeš za mnou. A ty taky, pojď. Něco tam zasekávají, všechno možný. Tak. No pojď, kravko. Máme tady hodně práce. Já doufám, že tady nebude zase nějaký creeper. Ona tam zůstala. Jej, danánku. No by koukat do zdi, jdeme. Tak teďka já jsem to chtěl, já jsem teda už nenatočil ještě to, jak jsem prováděl skrz dveře, takže jsem musel rozbít dveře, aby vůbec prolezly. No už tady slyším nějaký chrčení, tak doufám, že se mi nespawnuli tady někde vevnitř. No a jak asi vidíte, jak jsem tady trošku s tím zkoušel nějak laborovat, že bysme, tady jsem udělal takhle schodiště, tak naštěstí to hučí za zdí. A tohle bude technická místnost, prvně jsem si říkal, že bych tady měl vlastně další nějaký plodiny, ale nakonec jsem si řekl, že ne, že to bude technická místnost, a to kvůli tomu, že vlastně tam budou různý stroje a takovýhle nádržky a tak dále. A ta technická místnost totiž, tohle musím podělat, protože jinak zase neprojdou, ta technická místnost tam bude kvůli tomu, že já nebudu potřebovat vlastně tolik prostoru, mě by stačilo úplně to 3x3 a já vždycky, když to spustím, tak to strašně rychle pojede proto, abych pěstoval. Proč? Ale ty krávy, tady vidíte, jsem si krásně udělal střechu skleněnou, aby se tu měli dobře. No a já ty krávy budu potřebovat, já je tady potom rozmnožím hodně a budu je potřebovat. O, už nemám nic. No jo, budu je potřebovat kvůli tomu, že my tady budeme vlastně mít ty kravičky a budeme z nich zpracovávat hnůj. Ano, slyšíte dobře, není to žádná sranda, dáme tam trošku trávy, ale budeme zpracovat hnůj. Tady už mám zase připravený nějaký místo, ale možná to předělám, a potom se pojede. Já jsem, možná to budu muset ještě, ještě bych nemusel snad, že tady bude, já jsem udělal tohle menší, vždycky ta místnost nahoru je menší, menší, takže se, a menší. Tady to schodiště, to ještě není hotové, je to opravdu jenom navrhnutý, jak by to mohlo vypadat. Tady ze spodu, vlastně tam potom dám takový přístroj, který bude zpracovávat právě ten hnůj. A já doufám, že si to dobře pamatuju, protože jsem se na to díval asi před 3 týdnama, jak se to dělá. A bude to fungovat tak, že já budu mít přístroj, který zpracovává hnůj, pak přístroj, který zhnoje, zpracovává hnojivo, a pak přístroj, který bude hnojit. A pak tady ty už znáte, že jo, to je planter a tohle je harvester. Takže planter mě... No, já ještě budu muset vidět, tady už to je čpína, tuším, sluge, sluč. No, teďka nebudu z hlavy, ale myslím si, že jo. A tu potom budu muset taky odsud odebírat a dávat ji někam jinam zase zpracovávat na něco jiného. Ale uvidíme, jak to bude všechno fungovat, co se nám podaří. Tak, jestli nevadí, já si tady vyhážu nějaké věci.
A tady už vidíte, že mám připravené ty recepty na ty stroje. Tenhle stroj, nevím, jestli dneska stihnem, ale to je vlastně rybář, jako automatický rybář, dalo by se říct jednodušeně. Tak já vyhážu sem toto, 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 i to obilí se můžu teďka hodit, tohle se můžeme hodit, kosti se můžeme hodit, jedno jídlo sníme, to maso sem hodíme, kobestoun sem hodíme, tohle si necháme, hlínu snad potřebovat nebudeme. Tak chleba dáme na bok a tímhle způsobem si vlastně začneme dělat ty mašinky. Já teda vezmu tu první, já nevím teď, která je která, ale podle toho aspoň uvidíme, jak budou fungovat, která to bude. Tak jdeme vyrobit. Takže první mašinka, tady je pec, já si myslím, že to bude na výrobu toho hnojiva. Tak, a je to komposter. Schováme si ho. Takže máme komposter. A tohle bude vyrábět to hnojivo teda. A to pod tím to bude odebírat to hnojivo z těch, od těch kraviček. Tak vyrobíme. Já si teď soustředím pekelně, abych to dával na správné místa. Fertilizer. Další krásná mašinka. A kam jsem dal tady tu? Tak. A vyrobíme si to rybáře, i když toho asi zapojovat dneska nebudem. A já jsem úplně zapomněl i jak se zapojoval, protože tam to bylo nějak velice jednoduše, že se dal jenom na blok, jako nad vodu, stačí, nemusíte nad jezerem, stačí 3x3 tuším. A nad to dáte tady toho rybáře, on vám začne chytat ve velkým ryby, k tomu se dej nějaký, k nějaká bedna, ono za chvilku naplní. A to je to sever, nebo sever, já nevím. Čtyřikrát. Tak to je paráda, já jsem myslel, že jich nebude tolik. Tak to je paráda, to nám krásně zabere celý tohle. Že on vždycky dělá 3x3. Aby jsme nemuseli... A už je noc. To už máme 8 minut pryč z nahrávání a ještě jsme nic pořádného neudělali. Tak já to jdu zkontrolovat tady nahoru, než se nám tady něco bude spawnovat. Tady to osvětlení u těch kraviček, doufám, že jim to tady stačí. Stačí vám to? Běž pryč odsud, běž, já potřebuji. Hop, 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 takže já bych potřeboval jeden. A sem dáme tohle. A on by to měl brát akorát tady z tohohle místečka. Takže když dáme tady místo té kytičky, nepropadni mi tam hlavně. Tak teď by to mělo být. Tady a doufám, že tam nevadí, že tam není ta hlína na kraji. Píš pryč. Tak a takhle by to mělo vlastně fungovat, že automaticky to začne se plnit. A já bych tady mohl rozšiřovat, to už jsme si taky ukazovali, a tím bych rozšiřoval vlastně to, ten rozsah toho, že já jsem mohl mít jenom jeden a daný tam vlastně víte co myslím, ten vylepšovák a zabral by to úplně celé. Tak a tohle by mělo postupovat, vidíte, jak se to plní? Prostě paráda. Tady ještě nic. Tady už taky máme. Takže takhle my zpracováváme vlastně hnůj od těch našich kraviček. Já jsem radši plácnu nějaký světlo ještě. Já to pak tady budu celý předělávat, ale nechci, aby se mi tady spawnovaly potvůrky. Hopla. Hopla.
Oh, vypadá to zajímavě. A jdeme teda pro tu, já jsem ty mašinky nechal dole. A zkusíme to teda tady nějak zapojit. A teďka to bude velký pokus a omyl. Takže komposter ne, ten vlastně potom už přímo dělá ten kompost. Budeme potřebovat tady nějakou elektriku a to všechno zapojíme si tam nahoře. Jenom ať vidíme, jak se vyrábí ten. Fisher, nebo jak to je? Pokud se zadaří, tak vlastně budeme mít automatickou farmu. A jo, vidíte, že Fisher, ten se potom někde pustí fakt na tu vodu a bude nám chytat ryby. Tak, komposter tady zatím necháme. Tohle já si radši poberu, ale já jsem si doufám, že tady ty trubky budou brát ten bordýlek. Jo, tady mám vlastně vyrobený ještě dvakrát ten planter a dvakrát harvester a to si potom vezmu právě do vesmíru a využijeme to tam k tomu, ať nám rostou ty stromy. Já zkusím, jestli fungují tady tyhle trubky, které by nám to mohly nějak. Aha. Tak tyhle nám k tomu nějak. No, jsou totiž. A já dřevěný nepotřebuju, sakryš. Tak já potřebuji ty. Tak, jsem ale někdo mi dřív říkal, že by to mohlo být právě tady tyhle. Že mi mohli přenášet tu. I ty tekutiny. No nic. Tak se proběhneme. Já doufám, že mám trubky připravené. No, tady budu muset prokopat a osvětlit to tam, ať mi tam nechrčí. Zombíci jedni. Tak, co se mi to tady kroutí? Aha, to je trubka. Tak, nevím, jestli tohle jsem vám ukazoval, že jsem si sem vlastně dal dvě nádrže a do toho jsem si přečerpal. Protože já jsem vyráběl vlastně tady ty na energii kabely, takže jsem to prvně měl plný, jo, ještě tam mám nějaký, jak vidíte, redstone nalitej. Tak a tyhle máme jenom čtyři. To bude málo. A dvě ty dřevěný. A nějaké kaktusy máme, tak jich zkusím ještě pár vyrobit. Wooden dřevěný, stone, jo, my potřebujeme tady ty waterproof. Tady ty konduktiv, to jsou na elektriku. Tak doufám, to budu cobblestone a stone, spíš ty stoneový bych udělal. Jak to bylo, jde to takhle? Ano, tak jich máme na 9 pouze, ale no tady do tohohle stolu ne. Stone. Máme ty dřevěný, nemáme teda žádnou, potřebujeme čtyři, tuším, a zbytek uděláme ty stoneový. Pět, máme 9 stoneových. Tak snad to tak nějak bude, snad by to tak nějak mohlo stačit.
Když tak ještě budeme muset udělat, ale to už bych asi zapojil aspoň část toho, ať nám to funguje nějak. Vidíte, kde jsou? Neviděl. Jak se se mnou chcou dostat potvůrky. Já jsem se tak lekl, když jsem ho tam viděl poprvé. Tak, jdeme se podívat, jestli musí teda být asi, když to chceme čerpat od tam, tak musíme mít naplněnou tu dřevěnou. A pak tu stounovou. Proč nejdou k sobě? Tak já dřevěnou nepotřebuju, nám stačí hnedka ta stounová. Tak škoda. A teď já to chci vlastně svést tak nějak dohromady. No a tady někde uprostřed bych chtěl mít právě položenou tu nádržku. 16 tohle. Já zkusím. Radši si ještě udělám, ať to máme tak nějak v celku, jak by to vypadalo. Času zatím máme snad docela dost. Potíkáme. Tak nevím, jestli mám kaktusy, tak radši si je půjdu. Šup, kytičku dáme sem. Tak, paráda. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, dva, tři, čtyři. Ať tam tady zase nějaký vyrostou, 15 jich budeme mít. A pak si budu muset udělat nějakou automatickou farmu, která mi bude dělat právě ty kaktusy. I nevím, jestli tohle to dokáže totiž. Kaktusy a... Tak. Dáme to tady v té, to by mohlo být docela rychlé. V tomhle krátkém čase bych vám chtěl všem poděkovat za 300 odběratelů. Mám právě akorát vteřinečku, přepínám se, dívám se tam, 302 odběratelů, což je pro mě úžasný a moc vám za to děkuji. Líbí se mi i to, že se rozjíždí debaty pod videem. Každý video, který přijde teďka, tak se tam pěkně rozjede nějaká debata, kde mi radíte. Já jsem za ty rady moc vděčný, protože nejsem zase tak chytrý, abych všechno věděl. A když si to vezmete, tak ani toho času tolik nemám, protože nehraju jenom Minecraft, ale jiné hry. A někteří z vás to vlastně znají ty módy třeba líp než já, tak můžete poradit. A já určitě se o těch radách zmíním a pokusím se ty rady si brát k srdci a dělat vlastně to tady všechno lepší. A myslím si, že to půjde. A zase myslím úplně na něco jiného, kecám tady bláboli. Takže znova. Ty rady, které mi tam píšete, jsou opravdu super a moc mě to pomáhá, protože mě to ušetří strašně moc času k tomu, abych já někde vyhledával, googlil a vy, pokud už jste to někdy hledali a víte to, tak mě tím strašně pomůžete a já vám za to děkuji a v některém díle vám udělám třeba na Marze slavnostní cedule všem, co mi radí, tak tam budou cedule s vaším jménem.
Pardon. Takže něco takového určitě bychom potom mohli za odměnu pro vás udělat. A žádný speciální video momentálně k 300 odběratelům dělat nebudu. A to z toho důvodu, že opravdu jsem na tom časově teďka docela špatně. A tak bych si to spíš nechal na nějaký jiný číslo a může to být klidně, nechci teď plácnout, jo, ale kdybych řekl třeba 111, tak nějaký takovýhle číslo, že nebudu to dělat přímo na nějaké kulaté, ale nějaký si vymyslím, až na to bude ta pravá chvíle a pak bych jsme mohli prostě něco vymyslet. Tak, uděláme si tady ty stone, jo, stoneový. A jdeme pokračovat v té práci, co tam máme rozdělanou. Já se napiju, protože se mi dělá knedlík v krku. Tak, jsem zpět, já jsem si na chvíličku vypnul mikrofon, abych mohl pořádně zakašlat. A... S tím kostlivcem by se tam mohli začít. Vystřel po mně. Já myslím, že ho trfil, ne? Mohl ho pěkně ho tam pěkně pozabíjet a bylo by to. Tak, tady se nám to krásně bude všechno plnit. A když se na to podívám, tak já vlastně tady... Si pak můžu takhle stáhnout dolů. Kolik těch nádrží mám? Ten tank 3. Bude se to doufám plnit z vrchu. Jo. Hop. Ne. Jo, teď bys mi to měl vlastně takhle plnit. Hop. Paráda. Jo, takže takhle se mi vlastně bude plnit teďka tady ta nádržka, pokud toho hnoje bude dost. A já tady mám potom další přístroj, který vlastně mi bude zpracovávat a ten už bych si dal asi někam semka. Tak ho otočíme ho ale trošku na nás. Hop. Ještě bo jeden. Proč to nejde? Fertilicer. Tak to není asi on, ten co jsem chtěl. Ne, já jsem si na něho položil světlo. Tak to bude ten druhý přístroj. Jak říkám, koukal jsem se na to asi fakt před dvouma nebo třema týdnama, takže v tom mám trošku možná guláš, ale... Tak to bude ten komposter. Hop. Jo. A já možná zkusím postavit přímo k tomu, jestli to bude brát. Zase jsem tam položil ten druhý. Tak potřebuji k tomu nějakou elektriku. A tu bych právě tady vyvedl potom odsud. Aha, tady mám ještě nějaké vzácné suroviny. Tak, to tam už nechám. Hladký kámen tady nějaký má, aby jsme to zase zadělali. Šup. No pod tím já jít nemůžu, tam mám...
Já tady vlastně natáhnu takhle kabel. Pěkně ze zadu. A já si totiž pokusím potom udělat takový ty. Tady bude nějaká, by mohla být nějaká vlastně kostka, přes kterou ta energie půjde. A dole ukradneme tu. Tak, kde mám zase ten klíč? Tady ten zdroj energie. A ten tam nahoře použijeme a rozvedeme to až sem dolů. Nevím, nepřemýšlel jsem, jestli sem budu zapojovat třeba potom, že bych sem zapojil přímo nějakou malou elektrárničku, která mi bude pumpovat tady lávu a bude to vyrábět elektriku. Bylo by to možná zajímavý. Tak, jak to teď uděláme? Když to dám sem a zapojím to, tak já se tam pak nedostanu. Aha, tady vlastně ještě neměla být tady ta stěna. Jak já bych to tu len udělal? Aby jsme to pak vedli zase tam dolů. Hop, hop, hop. Takhle. A tady se dají dveře, jenom abych to vždycky mohl odnést. Možná to nějak rozkopnu jinak. Tak, ale teďka by mě semka měla jít energie. A nejde jak to. Hop. Tady máme max. A tady to zase bude blbnout tady s tím. Hned sem. A hop. Jo, energie mi tam jde. Ale sem mi nejde. Ten kompost. Tak, to trošku posuneme. Hopla. Zkusíme ho dát teda ten komposter semka. A tady bych dal. Proč mi tam zaskáče úplně něco jiného? No ale to ne, to je na energii. No tak tomu nejde, tam musí být ta. Když bych tady zkusil, jestli z toho vyteče, nebo ne. Tak budu potřebovat ještě čerpadlo. Ještě můžeme zkusit tu dřevěnou. Budeme teda potřebovat ještě čerpadlo, které nám tu to bude přečerpávat. Možná bych to mohl zkusit ještě jináč. Já to jenom vyzkouším, protože by to mohlo jít takhle. Ano. A tím pádem tohle nebudeme potřebovat. Tak, výborně. Jak vidíte, tak tady už se pracuje. A někdy by mě tady mělo potom začít vypadávat ty. Tak, tohle já teda zničíme. A kde jsou? Pracuje, tak uvidíme, co nám z toho vznikne. Šup. Teď to pěkně pohlo.
Tak, už jen kousek. Já už to tam do toho začalo téct. Tak, teď tady někde měl vypadnout. Tady měl někde vypadnout tuhý, takový tuhý hnojivo. A nikde tu není, ani dole. Takže vlastně tohle mělo udělat ten kompost a... Teď nevím, jestli to nepadá třeba ze spodu. Uvidíme. A já vlastně potřebuji udělat to, aby mě to potom z toho šlo přímo do té poslední mašinky, kterou já budu mít zapojenou někde tady na prostředku, kde tady bude jeden, jedna mašinka bude tady ten harvester, který to bude sklízet. A druhá mašinka bude ten hnoják, který tu bude vlastně celé hnojit. A tímhle způsobem nám to bude, by nám to mělo krásně fungovat. Tak já doufám, že se to podaří. Jo, já když tady dám vlastně tady ten... Tak semka se začnou, bude plnit potom sem poteče jedno to hnojivo, nebo to, co tam teď vyrábíme, tak nám půjde sem a bude to hnojit, sázet a jak to spustíme, tak to prostě a pojede to strašně rychle, to bude sklízet. Tak. V tuhle chviličku to asi uděláme jednoduše, protože máme přesáhlých zase 30 minut. Tak já, protože stříhat to, sestříhávat to nechci v tomhle případě, chtěl jsem, abyste viděli, jak to celé dělám. Jak u toho zase přemýšlím, protože těch dílů většinou takhle není, většinou to mám všechno už vymýšlené, připravené dopředu a vyzkoušené. Tak takhle já to vlastně takhle to vypadá, když to celé zkouším, že to opravdu všechno postupně krok za krokem, něco se daří, něco ne. Ale nakonec to všechno bude fungovat a na to se moc těším. A to vám doufám už pustím v příštím díle. Takže ještě jednou vám děkuji za vaše odběry. Děkuji za to, že koukáte na moje videa. Děkuji za to, Pavouček. Děkuji za to, že píšete komentáře, protože ty mi strašně zvedají náladu a strašně mi pomáhají. Mám potom radost z toho, že můžu točit další díla, že se na něj někdo určitě podívá. Pokud vás něco zajímá, tak se ptejte, ať na Facebooku nebo na Google+, případně mám i Asko. Tam všude mě zastihnete a můžete mít dotazy nebo můžeme jenom pokecat, jak budete chtít. Ještě jednou děkuji, mějte se moc hezky, uvidíme se u příštího videa, tak zatím. Ahoj. Ahoj, ještě jednou zpátky. Tak nedalo mi to, ale teďka vteřinečku jenom zabijem tady to. Umři ty kostlivče blbej. Tak, nedalo mi to. Abych se sem ještě nevrátil. Vidíte, že jsem trošku předělal tu budovu. A to kvůli tomu, že jsem venkem tady vyvedl vlastně jednu trubku. Tady jsem to na chvilku rozbil, než to potom dám zpátky dohromady. Aby mi se mi znelezlo, tak já jsem dám aspoň, myslím, pod spodu to lešení. Tak, vyběhnem prvně nahoru. Kravky už tam mám, myslím, 4. Zde to mám teda udělané teďka takhle, sem, tady mám ten stroj, ten komposter a pěkně jak mi to doběhne, tady tohle, tak mi to pošle tady tou trubkou dolů, vlastně jedno to hnojivo. Musí to být napojené teda takhle z boku, ne ze spodu, ale z boku, pak to krásně valí.
Elektrika je natažená vlastně tudma, to už jsme si ukazovali. Vidíte, že prostě pomalinku to ubývá. A takhle to vypadá dole. Takže tady mám na jedné straně mám harvester. Ano, a tady vlastně v tu chvíličku budu sklízet tu úrodu, co mám tady. Budu tady pěstovat takové ty základní věci jako obilí, brambory a tak. A já si myslím, že nic jiného. Tady jsou nějaké houbičky, jungle dřevo a tak dále, ale to, na to bych spíš udělal v tom vesmíru na dřevo. Tady je vlastně, sem to takhle přijde, hop, hupsne to tady dovnitř, tady vidíme vlastně, kde nám to hromadí. Mám tam tady ty upgradey u toho a tady taky. A tady dole mám vlastně veškeré ty semínka. A já pokud chci si naplánovat, že tady v tom čtverci budou vždycky brambory, tak si tam takhle můžu jednu tu bramboru dát, jo? A vždycky tady všude bude obilí a tam budou brambory. Takže když nebudu mít brambory, tak nebudu vůbec nikde. Ale to můžu nechat tady takhle. Vidíte, že tady ještě nějaká energie je, protože já jsem ji zastavil. Abyste viděli, jak to bude fungovat. Tak. To bude totiž strašný fufr. Koukejte. A takhle to valí. Vlastně dokud tam mám to hnojivo, tak on je to hnojí. Postupně. A ten mi to hnedka sklízí. No, takže hnedka vidíte, že tady. Jakmile se to někde objeví, už dozraje, tak ten to hnedka sklidí. A takhle to necháme teďka fungovat. Ono asi postupně to budu třeba vypnu, nechám, ať se nám tady nahromadí to hnojivo a potom se to spustí. Uvidíme, jestli tam bude víc těch krav, jestli toho bude víc. Možná ještě tady to čerpání toho hnoje vlastně zkusím vymyslet jinak, aby toho bylo hodně víc. A takhle ten harvester vám sází úplně všechno, takže vám všechno, co jde zasadit, by měl zasadit. Stromy, vyroste skáci a tak dále. Akorát nevím, když zasadím dyně, tak jestli to bude nechá růst a sklidí jenom dyně, nebo vyzkoušíme potom taky, určitě. A to je vše, takže teďka už opravdu konec, mějte se moc hezky a ahoj.